Srdce oproti prakticky všemu, co jsme tu zatím viděli. Toto Porsche 997 GT3 je auto, které byste možná čekali spíše na okruzích. Startuje s ním Petr Nešetřil a jeho spolujezdec Jiří Černo. To Porscheáky svým výkonem dalece překračují hranici 300 koní. Na stranu druhou je to pouze vůz pohonem zadní nápravy, takže na vyškovských šotorů. Thank you.
jedničkou určitě pro řadu diváků byla minimálně z estetického důvodu tato posádka, která přivezla do Vyškova vůz Porsche 997 GT3. Jedná se o Petra Nešetřila a Jiřího Černocha. Tato posádka v letošním roce přestoupila do Porsche z vozu Mitsubishi Lancer Evo 10. Řeky. Rozhodně tento vůz ovládnout a protáhnout všemi nástrahami trati nebylo vůbec jednoduché, takže devátí přijeli Petr Nešetřil, Jiří Černoch, Porsche 997.